Už to jede, už to jede. Už mě slyšíte, kocourci. 3 minuty zpoždění, pane, že to je strašný, já se zabiju. Co dělá tohle? To je ban. O, oh, a ono už je to takový automatický, tak. Takže už mě slyšíte, předpokládám. A možná to trochu šumí na pozadí. To se nebojte. S tím se nedá nic dělat, protože teď nemám žádný program, abych se toho zbavil potom. Hele, teď už to ale musí fungovat, kocourci. Použijte kladivo, proč to nejde, bla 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 bla, něco píšete, mě to píše, že to jede a máme 800 viewerů. Tak si ze mě nedělejte srandu, kocourci. Tak, a co jsem to chtěl? Pokud jste na YouTube, nedivte se špatný kvalitě, ale je to záznam streamu, co jste chtěli. Takže, ale nedávajte tam odkaz do toho chatu. Chat nebudu dávat, nebudu sledovat. Pokud se vás na něco zeptám, teď už vidím, že to jede, takže chat momentálně minimalizuji, protože už mě slyšíte, já jsem vás, mluvil jsem k vám takhle už jednou, bohužel se to nepovedlo, to na YouTube nepůjde. Tak a ne, to je špatný svět, tenhle svět si musíme zahrát, takže měl bych to asi nějak zahájit, příhat na YouTube, nevím. Takže, trošku se to kouše, tudíž já stáhnu samozřejmě. Nastavení, to se dalo čekat, když streamujem, neraďte mi, co mám potahovat, protože fakt nečtu ty vaše komenty a stejně si myslíte, že jsem s tím úplný debil a přitom já s tím docela umím, tak už nám to jede, mě to jede krásně, no teď jsem něco vyfotil, no mám 70 fps, jako bych si mohl stěžovat, podíváme se, o, to jsem samozřejmě nechtěl, podíváme se tady. Ano, já si ten chat nechám zapnutý, ale nebudu ho číst. Už to vidím. Takže já jsem od minule hrál a změnila se tady spousta lidí. Už jste mohli věcí, vy jste mohli vidět tady, co tady nebylo. A prochází se tam dozadu. A tady mám upečené maso, protože jsem byl na lovu prasátek, tak. A taky kraviček, jak můžete vidět. Vrátíme do truhly. Tak a postavil jsem tady farmu. Huhu, ku podivu. To je to, co jsem dělal. Epizodě 4, což je v podstatě tohle, takže teďka, pane bože, ty cestuješ v čase, nebo co to, meleš ježichu, ale, mám na mysli, co mám na mysli, 4. epizodu jsem natáčel normálně frapsem a tak dále, ale bylo to opravdu trapné, nudné, spíš jsem chtěl říct, jenom jsem stavil a říkal jsem, jo, tohle kopu, jo, sem dám bodu, jo, tohle okopu, věřte, to by vás fakt nebavilo, takže... Je to, mám verzi 1.3.1, nestáhl jsem si dvojku. Takže jsem to bašul ten díl a potom nastaly trošku technické potíže s mým notebookem. V každém případě teď jsem tu a streamuju, takže myslím, že jsme všichni docela happy. Co budeme dělat? Já myslím, že jsme měli těšit trošku, já se toho bojím. A tak jsem se snažil udělat spoustu věcí s designem tady vevnitř, jak vidíte, nevymyslel jsem nic, haha. Sbíral jsem cihly, ty mám tady. A zkoušel jsem různé bloky sem naházet, ale vážně se mi popravdě nic nelíbilo a nepotřebuju sebou asi tahat tolik masa, tak nic moc se mi nelíbilo, jak říkám. Koukám do toho chatu, teď jsem tam kouknul, píšete tam strašně moc otázek a já vám říkám, máte smůlu, já to nečtu. Akorát jsem viděl otazníky. Tak a já ještě půlku, mám toho furt moc, nelíbí se mi to. Co jsem chtěl províst, jo, něco se stěhama, ale já fakt nevím, možná to udělám jenom ve stylu, který mě se vždycky líbil, a to byl cobblestone ve spodu a tady dřevo. Ale já se chci podívat, dostat se do nedru nejprve, proč to mám takhle divně, chci se dostat do nedru a nazbírat si ty nether bricky, protože to se mi strašně líbí, ve spojení s bílým dřevem a potom vím se ještě nějaký, nevím, jak se to řekne česky, pane bože, nějaký vzor, tak přesně to jsem měl na mysli, tak to bude vypadat úplně úžasně, takže my se musíme vydat dolů, někam do dolů, který my nemáme. Čímž začíná náš první problém. Taky potřebuji enchanting table, který se mi bude neuvěřitelně hodit, samozřejmě mám 32 levelů a už to vidím, jak umřu těsně předtím, než si postavím enchanting table. Tak, ale kam my půjdem? Mám hledat jeskyni nebo, nebo si... Au. No, nebudu před váma tady na streamu velice záživně kopat díru, což by vás asi fakt nebylo, takže budeme hledat jeskynku. Tak a ovšem to by mohla být celkem zábava, tedy naopak. Tím směrem už jsem šel, fojky. Tam jsem šel a taky jsem se snažil najít snowbiome. Tyjo, to byste mi nevěřili, já tady v okolí nikde nemám snowbiome, což je docela velká škoda.
protože jsem chtěl sněžné stromy, smrky se jim říká česky, ale můj domeček vypadá úplně úžasně, ne, to pole, ta farma se nevidí, řekněte mi někdo, že to je ošklivý, protože já to vím, že je to ošklivý, a tak je to nějaká divná, ta voda teče nahoru, nebudem to řešit, Minecraft, nesklamal si, tak a co já hledám jeskyni, jdeme radši najít jeskyni a nebudem se tady zajímat nad funkčností tohoto, této hry, tak, jo, jenže to by tady nějaká díra musela být, já bych si zrovna dal nějakou pěknou, ach jo, tak, pane bože, to nic není, co tady dělám, proč tady stojím, proč nic neříkám, v tom je trošku problém, takže, budeme vesele skákat, tím se napraví každá situace. Tak, když nemůžete najít jeskyni, tak si trošku zaskákejte. Pod vodou nic není, bohužel. Tak, tamhle? Ne, to je tmavá tečka. Pane bože, to tady vážně není nikde jeskyně, to si ze mě nedělejte srandu. Tak, pojďme chodit po stromech, já jsem opičák. Opiny. Tak. No. Au, můj mě za krkem. Neptejte se, co jsem dělal. Ale... Nevím, proč jsem to zmínil. O, kráva, ahoj. Ne, já mám jídla dost, já tě nechám žít, co ty na to. Líbí se ti to takhle, dobře. Já tě nechám ve stromě, tak. Hledám díru. Mám napsaný souřenice, já mám někde papírek takový kouzelný. Tenhle to není. A, tenhle je on. Aha. Jo, já tady mám napsanou jednu jeskyni. Jdeme do jeskyně, au. Hele, tady je jeskyně. Trololol a mám to. Tak, urádou, to nebyla ona, tu jsem neměl napsanou, tu jsem prostě našel naštěstí. Vezmeme si houbičky, kdybych si chtěl udělat příjemnější večer, tak jich pár sníme, tak. Přeci jenom houbičky jsou houbičky. Já nemám torče, no to jsem, teď ani nemám dřevo, mám dřevo, dobrý, mám dřevo, nejsem až tak blbej. Jak se jeví na první pocit, tak a teď budeme celý tenhle stream budeme těžit. No nebude to paráda, protože to je taková záživná činnost, u který se dá povídat o tolika zábavných věcech. O ano. Já věřím, že i diváci na YouTube si to užijou, pokud jim to samozřejmě neprostříhám, ale to bych nesměl být tak línej. Tak, máme i železo. O pane bože, to je jak hard tady. Tak jo, jdeme níž. Aha, tak jsme se zastavili, tohle bude na dlouho. Hele, někdo si tam dělá reklamu a já ho zabanuju, ha. No jo, chudáci dva. Teď budou plakat, že Ježíš zabanoval a nemůžou psát. Neníliš to smutné? Tak. A. Ano, Ježíš opět ignoruje chat, to jsem si přečet v chatu. Není to trošku zvláštní. Mindfuck? Haha. Jo, já vás dostanu. Ty další si dělá reklamu, běž to s tím doprčit, víte, jak mě s tím nudíte a stršujete. Tak, tady je voda. No, na to jsem se těšil rozhodně nejvíc. Tak, potřebujeme víc železa. Železo je dobré. No, na co je dobré železo? Na klouby? Já nevím, proč to mám furt zafixované. Železo je dobré pro růst dětí. Je to v hamy, já jsem to viděl tuhle v reklamě. Tak, au! Au! Co to je? Proč mi to tam umírá? Au, to je bolestivý roh. Au. Ale stejně mi to pokouší, já si chci nechat ubírat. Já jsem trochu sadomasista, proč mě to ubírá? To je halus. Nelíbí se mi to. Sadomaso mě až tak nebere. Tak. Teď se podíváme. To je skink. Tamhle to svítí. Tam bude láva. Budem doufat, že tam je láva a ne Herobrine. Tak někde tady si čpouk, mohl by to být spawner. Ahoj zombíčku. Tak, je mi líto, ale zemřeš, kamaráde můj. Tak. Já vím, doufám, že to nebylo moc bolestivé. Když můj železný meč prožil mezi tvoje půlky. Tak. Tak. Jdeme kopat, protože toho nemá člověk nikdy dost. Možná jsem si měl vzít, ale jenom možná jsem si měl vzít sebou nějaký další železný krumpář, když jsem se vydal na kopací výpravu.
Tak, už máme přes 30 levelů a na to, že maximální level je 30, tak to asi není moc dobré, co říkáte. Tak, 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 tak. Poberem si takhle pěkně všechno uhlí. A máme to... O, pane bože, ne, já jsem našel další jeskyni. Tak to jsem si přesně... A, nepřál. Abych mohl najít více uhlí, protože to je úžasné. Tak, a já věřím, že vás to velice baví. Půlka lidí už určitě vypla stream. Je vás tady přes litr, zatleskejte si, zatleskejte si. Nefapuju, ale tleskám. Ale rukama nic dělat nemůžu. Ah. Já tak rád tleskám. Tak, co jsem to chtěl? Klik. Ano, přesně to jsem měl v úmyslu. A teď budete všichni do chatu psát, že jsem si fapoval, no tak to teda ne. Lidi, co si o mě myslíte? Jo, tak to mi radši neříkejte, to by mohlo být docela špatné. Abych se taky mohl rozbrečet. I to se stává. Tak, jsem velice citlivý člověk. Zvláště, nejvíc, co mě dokáže zranit, je bolest. To je strašná mrcha, když vás třeba vezme někdo železnou tyčí přes hlavu. Tak si to někdy zkuste, chytráci. Tak. A webko zabínat nebudu, kocouci, zklamu vás. To byste po mně chtěli moc. Na to jsem moc krásný, vám by mohl explodovat monitor. Tak. O. Sjedeme to tady. O, moje uhlí. Wow, tohle je docela epická jeskyně. Tamhle je creeper. Tam jsou dva, tam je. Už jsem myslel, že jsou tam tři. Fuk, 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 tohle nebyl dobrý nápad. Nechceš umřít třeba, blbečku? Nemám na tebe náladu. Spadni tam. Wow, on bouchnul v lávě. Tak to je borec. Tak. Smutník? What the fuck? Inu, co jsem to chtěl říct? Ne! Zlobivej. Zlej creeper. Tak, aha, samozřejmě teď se na mě ta láva vylije. Ani to neskoušej, ty mrcho. My jsme si nerozuměli. Co když nalivu vodu sem? Oh, ono nebude stále... O, oh, tak to je divné. Ačkej, nepoteče na mě teď, viď? Ne. Tak, no já rozhodně stavím XP farmu, to je taková stavba XP farmy, jste to neviděli. To je taková jako v dole XP farma a je tady spousta lávy, železa a tak dále, víte co. Klasika prostě, no. Au. A... OK, to je pěkná svíčka, to se musí posoudit. Velice krásně svítí. Její svítivost je na maximum. Ah, už je to dobrý. Tak. Já vůbec nevím, co tady chodím a věřím, že tenhle systém prozkoumávání jeskyní je neuvěřitelně na nic a neefektivní, ale kašlu na to, protože nemám... Oh, no, na nic, tak čau. A protože nemám náladu na nic složitějšího. Já mám už tak trochu vypnuto, už je opravdu hodně pozdě. Už je kolik? A svědí mě oko. Tak. Vidíte, doufám, my si rozumíme, protože takhle budu mluvit až do konce streamu. Ne, dělám si z vás srandu samozřejmě, ale měli bychom dělat něco záživnějšího. Tohle není nejlepší náplň streamu. Aha, a běžte mi, že já to vím, ale je tady spousta železa, já tady musím zůstat. Je mi líto prdelky, nemáme na výběr. Měl bych se za chvilku usadit a vypálit si trochu železa, abych si mohl udělat novej krumpáč. Po případě pár kyblíků a pobrat si lávu. Protože ta se mi bude určitě hodit, tak taky se budu škrábat na nose v průběhu streamu. A ježiš, už tam vidím zase odkazy, lidičky, nezlobte mě, já budu kousat. Když budu muset, nasadím svůj kožený oblek, vytáhnu bič a zažijete peklo. A věřte mi, že to nechcete. To zažilo zatím jen pár lidí. A budiš jim země lehká. Tak. Spíše jich prdelkám. To je jedno, kam jsem chtěl jít. Tady je uhlí. To bylo určitě moje původní plán. Moje původní plán. Já být dobrý češtín. Vy chtěla slevu? Já měla dobré uhlí, co vy na to říkala? Stačí 5 levelů a máte 2 stéky. Bude sleva. Velice, že je. Víte, že je? A nebude webkamera, dejte pokoj vy. Už to tam vidím moc krát.
Něco jsem vám chtěl povědět. A zapomněl jsem to. Až tak jsem krutý. Omlouvám se, ale moje krása sahá za hranice vašeho vesmíru, takže si asi nebudeme moc rozumět. Tak. Musím si udělat víc torčí. Protože jsem skoro na suchu. Nechoď ke mně, ty zombičku, zlobivej. Tohle se nedělá. Otoč se a vohni se. Já ti naplácám. Kyblíkem. Proč jsem si vzal kyblík? Ahoj, zelená tyčinko, jak pak se máš? Tak. A jídlo mám s sebou, dobrý, to jsem hledal. Ale tady se budu muset na chviličku usadit. Tamhle je zlato. Moje podoba. Tak, uděláme si crafting table. Nebo bench, nebo říkejte si tomu, jak chcete. Plácnu to sem, udělám si i pecičku, tak. A takhle ji sem položím. A ano, vidíte, jak jsem šikovný. Tak, a teď si dáme vařit železo. A poškrábu se opět na nose, pane bože. Ano, svědí mě strašně nos. Děkuji, že se ptáte, že se někdo zajímá. Protože nikdo se o mě nezajímá. Nikdo mě nemá rád, pojď sem. Ty mě máš až moc rád, viď? Ty mě máš až moc rád. Tak, ale tak pojď ke mně, kámo. Nemusíš se mě bát. Já ti jen trošku osprchuju, co ty na to. Jsi pěkný špindíra, žiješ si tady v jeskyních. A vůbec nemyslíš na svoji hygienu. No. Já, co už bouchlo? To byl porval, teď se ani nevyběh schody a už se zapaloval. Ty jsi nějaký přecitlivý, kámo, styď se. Tak, aspoň mi sem nahoru nic nevyleze. Někde tady chrastí skeleton, tady je. Ha, nestrefil, haha, nestrefil, haha, au, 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 dobře, tak jsem tě přecenil, kámo, umři. A ještě nemám ten krumpáč. Ještě si vezmem jedno a necháme to dovařit, ať si to vaří, co to stihlo navařit. Ať je pěkně, když už je ta pec rozpálená, byla by to škoda jí hasit, ne? Tak, musím si udělat druhý krumpáč. Pro jistotu, člověk nikdy neví. Tak. A tak, to by bylo. OK, dovařili jsme železo, mám dva kousky. Nevím, k čemu mi budou. Můžu si udělat meč náhradní, ale nepotřebuju ho. Tohle si vezmu sebou, až si udělám, až mi opět dojdou krumpáče. Tak, a co teď? Budeme svítit všude. Já budu svítit jak vánoční stromeček. Tady je uhlí, abychom si mohli vzít. Tam bylo to zlato, pro které bych se měl asi stavit. To se nám pak bude hodit určitě na koleje. Tak, ahoj broučku, jak pak se máš? No, ty chceš umřít. Pomazli se s mým železným mečem. Jeho ostrá čepel pohladí tvojí splesnivělou tvář, co ty na to říkáš. Proč se s tebou vlastně vůbec bavím, když už jsi mrtvý? Není to trošku divné. Ježíš bude nový člen Minecraftboxu, prosím. Co to máte za otázky v chatu, lidi? Vy mě trochu matete, musím uznat, že kdybych ten četl v delší dobu, tak si myslím, že žiju v 15. století a jsem chudá dělenka zavřená s otcem na farmě. Pane bože, co to je? I to se stává tak. Au, nos, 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 nos. Nesmíme zapomínat na nos. Tak, bacha, za mnou je někdo. Bohužel nikdo tu není, jsem tu úplně sám, takže to nechte, moc mi nepomáháte. Ještě chvíli, budu to muset vypnout a trošku si podrbat nos o samotě. A vy víte, že si nos drbat nebudu a mám na mysli něco úplně jiného. Ano, budu se škrábat za uchem. Tak, a teď si pospíráme víc uhlí, máme ho málo. Už dva steky. Jsem se sebou velice spokojený se svým dnešním výkonem. Tak, ale ještě diamanty bychom jako mohli najít a byl bych úplně v ráji. Oh, červené houbičky. Ahoj, houbičko, jak se máš? Slyšel jsem, že jsou jedovaté, ale já myslím, že mají určitě nějaký pěkný halucinogenní efekt, který by se mi mohl velice, ale velice zamlouvat. Tak. Proč se nedají houbičky třeba naložit v Minecraftu? Co? To by byl nápad. Au, teď jsem praštěl do mikrofonu, doufám, že to nebylo slyšet. Jenže já mám tu tyč přímo nad rukou a těžko se s tím pracuje. Je delší než
stane, s kterou jsem zvyklý pracovat. Takže další houbičky, koukejte na to. Tak a střelí po mně Mr. Skeleton. Ale no tak kámo, přeci se nebudem prát. Já jsem s tebou chtěl být kamarád a ty po mně střílíš šípy do zadku. Jež normální, au. Tak si spadni. Měl jsem zařvat, to je Sparta asi, že? To bylo takové příhodné, ale v Minecraftu se nedá kopat, takže to docela ztrácí smysl. Tak, přijde na mě nějaký zombíček? Co? Schválně. Co potřebujeme víc? Potřebujeme víc, potřebujeme rozhodně víc diamanty než spawner. Pokud by to nebyl spawner a v truhlách diamanty, za což bych si velice nestěžoval. Tak. Teď mě napadlo, že by na mě mohl spadnout gravel, ale nevadí. Ahoj. Chci se pomazlit pořádně. Tak. Klik. OK, tam je skeleton. To je ten, co se mu schodil určitě. A on bude naštvaný. Pro mě nemůžeš být můj kamarád. Střel toho zombíka. Střel ho, střel ho, střel, střel, střel. Vedle, už nemůžeš mířit. Střel, střel. No vidíš, že to jde. A proč po něm neutočíš a jdeš furt po mně? Jsi normální? Tak si pojdem si zaplavat. Au, dobře, tak to nebyl dobrý nápad. A au, co to je za blbost, proč mě to ubírá, když jsem v rohu vody? To je špatné, máš helmu? Aho, mám helmu. Děkuju, kocourci, au. Aha, bojím se. Nikomu nedám práva. Dělejte si v tom chatu, co chcete, pokud se vám nelíbí. Au, dění v chatu, tyšmejde, ty mě deptáš. Dění v chatu, tak si ho můžete vypnout. Akorát už si nepamatuju jak. Je tam taková šipečka dole, nebo ne, je to zubené kolečko. Nechci. Aaaa, umírám! To je tak, když mi někdo leze do pokoje, jo. Tak, umři, umři se svým přítelem. Ne, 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 moje houbičky. No, ničím já snad já tvoje houbičky, blbečku. Předpokládám, že tyhle mohly být tvoje, vzhledem k tomu, že jsi tady žil. Já tam lezla to. Tak. A tak. A, ale uhál. Ojojojoj. Počkejte. Vaše komenty, respektive zprávy v chatu. Ale no tak lidi, kolik vám je? To je možná špatná otázka, mohl bych být zklamaný. Že? Že? Tak rozumí si chat vypnou. Velice vám to doporučuji, protože jinak opravdu dopadnete jako ta selská dívka, co skončila ve 21. století, zatímco si myslel, že je 18. století. Žádný takový příběh není, ale zrovna jsem se ho vymyslel a mluvil jsem před ní o něm před chvíli přeci. Zapomněli jste snad. Tak, tak. A. Ještě chvíli, já si ten chat budu muset zmenšit, protože to je opravdu bolest do oka. Tak, pojď sem. Někde tady chrastí hodně skeletonků. Máš tady nějaké kamarády, co si rodí? Aus, takový krabice, tak nic. A viděl jsi tady takový modrý kamínek. Asi taky nic. O, tenhle jsem teda na mysli neměl. OK. OK. Tohle bude zajímavé. Tohle bude zajímavé. Challenge accepted. Ty jsi mi vzal všechnu zábavu. Blbečku. Jsem si je chtěl pomydlit a on mi je zabije sám. Fakt namyšlený. Myslí jen na sebe a na svoje dobro. I takový creepři prostě jsou. Tak, ježich nerad sa doma, co nepíšte to do toho chatu, protože to není pravda. Tak, pokud vás to zajímá, ne, nezajímá vás to. A nebudu vám to říkat. Vy jste chtěli vědět, co mě zrušuje, co? Vy uchylové, pak byste to všude dávali, abyste mě svedli. Žádné takové. Já s váma do postele nepůjdu. Už jen protože vám většinou nebylo 15. Tak, máme lapis lazuli, který je velice, ale velice užitečný. Schválně, děti, řekněte mi, jestli pak víte, k čemu je užitečný. No, schválně, nikdo? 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 Tak vám to dám za domácí úkol. Zjistěte si to. Hahaha. Tak, karaoke party nebude. Smůla. Zklamu vás. Já rozhodně zpívat nebudu. Když v něčem dobrý nejsem, nebudu to dělat. Proč já vlastně natáčím videa? Toť otázka. OK, možná trošku žu. Ano, miluju, když se můžu sám ponížit, už jsem jak ty holky na Facebooku. Nezapomeňte mi dát like k mojí fotce, abych si zvýšil ego. Děkuju mnohokrát. A můžu vám zaručit, když mi pošlete vaši fotku, zvýší se mi i něco jiného. O, redstone, ten se mi bude hodit.
Tak, aha, tak jenom jeden, no, tak to se... A, ah, tady je. Já jsem viděl, že tady bude víc. Tak, Houseovi volat nebudu, vzhledem k tomu, že ani nevím, jestli je online na Skypeu, musel bych zapnout Skype, vy byste viděli moje sexuální konverzace s Mikem a bylo by vymalováno po celém internetu, by lítali videjka, jak si to s Mikem píšeme. Nic takového, čuňáci. Tak. A, jsem čuňák já, když si píšu takové věci s Mikem, co? Nebudem to řešit, co je na to. To je mezi mnou a Mikem a do toho vám nic není. Když mám takový pocit, že Majko mě poslední dobou podvádí, ale co já jeho taky. Nebudem si nalávat, budem k sobě upřímní. Tak, až tak hezký není. Ok, už je tady všechno rozsvíceno, to je špatné, nenašel jsem diamanty. Jaká jsme úrovni? Úroveň 18, what the fuck? Tak to ne. Ahoj zombičku, kde pak si přišel? Ah, tady je tma. Au, nemusíš mě tam strkat, já tam půjdu sám. Nejprve tě zabiju. Škyt? Ale jdi ty ježichu. Snad nemáš škytku. To je závažná nemoc, abych musel k Torovi hnedka. Tak jo. Oh, voda a láva. No jo. Tak, postříkej to tady všechno ježichu. Teď si vezmeme uhlí. A můžeme jít pryč. Že se to na mě nevyleje, vůbec se to na mě nevylilo. Ohlasíme se, tak. Hurá nahoru. Hele, broučku. Nebudem ten čin řešit. Je to smutné a brečavé. Stejně jako... spousta věcí, protože mě žádné nenapadají zrovna. Tak, nebudu pouštět hudbu, je mi líto, ale na to většinou nemáme práva. Mohl bych sem dát hudbu do Proušení Nirvány, ale jsem línej to zapínat a nastavovat to tak, abych byl slyšet. Tedy předpokládám, že mě chcete slyšet, proto máte u nás odběr a chodíte na moje streamy a koukáte na naše videa například. To by byl docela důvod, jinak nevím, proč to děláte. Z dobrého srdce, za to vám velice děkuji. Tak. Co je tu? Webka, nebude webka! Už jen proto, že myslím, že je rozbitá od té doby, co jsem byl v Chotěboři. V autě bylo velice vedro, potily se mi koule, do toho vám nic není, nevím, proč vám to říkám. Au, zlobivý creeper. A pak mi prostě nešla webka. Asi jich klepla Pepka, už je ze mě básník. Tak, prešil si diamanty, OK, vrátíme se. Které jsou ty diamanty? Tak mě poučte, protože já jsem slepá, ale za to krásná. Ježiš, s odezvou říct, že tam byly diamanty, víte, jak je to těžké? Tam jsou diamanty? Ne. Ne. Asi vás zklamu. Dole v lávě. Jo, děkuju, tak tam se hnedka stavím. Tohle asi nejsou diamanty. Tak. Měl jsem tam dia, vrať se. Pořád na mě křičíte, ať se vrátím, jenže to je s odezvou. Já nevím, jak velká je odezva. Neodbok to ten creeper. Tady je další creeper, tady je creeper spawn, vím, že takové nejsou. Ale na zasíněním svíčky, to není pěkné od tebe, já se tam vrátím, nebojte se, já to tady chci jen osvětlit. Pro mě nechodilo víc salátů, tak. Skoč do lávy, něco uvidíš. Jasně, děkuju za nabídku. Kde byly diamanty? Ne, já je ale potřebuji, jsou důležité pro můj sexuální rozvoj. Zlobivej pavouček. Tak. Ne, já fakt já nevidím. Řekněte mi, kde jste je viděli, ale už to někdo napište, protože já vás fakt nevidím. Rozvázané tkaničky, tak bacha, abys nespadl do lávy. Já nemám bodky, kámo, takže smůla. A nevidím žádné diamanty. Jako, jak moc jsem to přeběhl, panebože. Proč mám pocit, že je to záznam, co to zkoušíš ty na mě?
Ta diamanty? Tak tam prokopem. Jak, nevím, jak byste tam viděli sice, ale ne. Žádný dia tam nejsou, jsou to pusíci a kecaj. O, inu dobře, ale věřit bychom jim třeba mohli, nemyslíš, kamaráde? Třeba měli pravdu. Třeba... aha, tak nic. Tak jedeme dolů, zase nic. Pod tebou, zklamutě, tam nic nevidím. Možná to předtím, že je tam kámen. Tohle je gravel. Já jsou v jeskyni, děkuji, velice mi pomáháte. Takže diamanty nebudou. Kašlu na vás. Lhali jste mi, zklamali jste mě. Velice jste si u mě klesli. Tak, opy nad tebou. Počká, teď jsou pod tebou. No, to nemůžete, chat má strašnou odezvu. Aha, kašlu na vás, máte smůlu. Někdy je třeba najdeme. Nazdar, adios. Tak, vezmeme si tady toto. Červené ono, tak. Protože v budoucnosti mám rozhodně plány na velké redstoneové kreace, které mají veliký, ale úžasný smysl. Opravdu, věřte mi, to nás čeká, jen co si postavíme trošku hezčí dům. Samozřejmě pořád čekám, až mě někdo z vás osvítí velice úžasným nápadem na domeček, bohužel se tak zatím nestalo. A opravdu miluju magory, co mi píšou, uděj si domeček z diamant bloků, navzdory tomu, že jsem říkal ve videu. Přesně, něco v tom smyslu, že z bloků, které se těžko schánějí, to asi fakt nepůjde. Navíc diamantové bloky jsou pěkně ošklivý. Nebudu vám lhát. Dia ulavy vpravo, rozdaj tam vodu. OK, půjdem se tam podívat znovu, ale nejprve se podívám sem. O, tady je hodně redstone. Já už se nevrátím, já už na to zapomenu. Nebudu zpívat kocourku, zklamu tě. Nejsem zpívák, i když plíce bych na to zatím nejspíš měl. Tak. Bože, já budu redstoneová královna. Jako house. No to bude úžasné. Tak jo, vrátíme se, pojďme se podívat, už mám plný inventář. To nepotřebuju. Tak. Ulávy říkáte, ulávy vpravo, jo? Vpravo je předpokládám tahle strana. Ta, v které držím krumpáč. A já tady zaliju všechno, to je železo, kámo. Zklamu tě. Tuhle vodu hraničíme, ať se nám tady neplete. A můžeme si to tady pořádně prohlédnout. Tak schválně, vidíte tady pořád někdo nějaké dia? Protože podle mého tady tak trochu nejsou. Pane Ježich, vraťte se, takže je to s odezvou, předpokládám, že to už jsem udělal, protože jsem se momentálně vrátil. Pusť vpravo u lávy za vodou. Cože? Jako tady? Aha, tady nic není, kámo. Tady nic není. Bych asi viděl, nemyslíš? Tak. Co dál? Další návrhy? Kocourci? Nic se neděje. Kdo nic nepíše. To musí být strašná odezva. A to jsem nechtěl tolik, promiň. Lábo. Mohl jsem si sem dotáhnout pumpu a vypumpovat tě do svého geotermálního generátoru. Myslím, že jsem se trochu asi spletl hru. Víš, zase jsem to udělal. Ach jo, chudá kláva. Já ji tak trápím. Jsem zabiják lávy, krávy, lávy. Tamhle je Enderman. Moc těžíš a málo stavíš. Jo, jenže při stavění nemám co povídat a to je tak trochu 90% mýho videa, na co se dá tak nějak, no nedá se na to koukat. Ale vy na to koukáte, v tom je ten problém. Nebo naopak výhoda, já nevím, panebože, co to melu za blbosti. Teď si prostě stavím a hledám ty diamanty, které tady nejsou. To docela dává smysl, nemyslíte? Já si taky myslím. Tak OK, tohle nebude fungovat, co? Tak. A co ještě? No, ještě tak. Přesně, no, tyjo, to jsem přesně plánoval. Diamanty tady nejsou, kocourci, je mi líto. Asi máte trošku halušky, že vy jste snědli nějaký z těch houbiček, který jsem si natrhal. Jen se přiznejte.
Tak, diamanty nejsou. Budeme si muset udělat důl a začít branch mining. To by se asi mohlo udělat. Chuj, málem jsem spadl. Fuj, tak teď jsem měl malý infarkt. OK, kam jdeme? Jdeme. Hopiny, hopiny. Ahoj, pavoučku, kde pak jsi? Pojď ke mně. Jo, pojď ke mně, pojď tam. Ňuňu, ťuťu. O bože, on za mnou neskočí, co? Budu na věky osamělý. A nebudu mít pavoučka, jako mazlíčka. Tak, kukuč, ahoj. Tak, tam nic není. A co to máme dál? Tak se předveď, ty a tu nejsou. Já myslím, že se vrátíme někudy. Uděláme takovou krásnou a úžasnou věc. Takový velice bezpečný prostředek, jak se dostat bezpečně nahoru. Zase je měl nad hlavou, takže oni jsou nahoře. Mně to nedá, já se tam musím jít podívat. Je milý to, kocourci. Tady nejsou, tady nemůžou být, teoreticky. Protože jsme v úrovni 21. Až tam železo. Myslím, že bez železa to asi zvládnu. Teď jsme na úrovni 15, už bych měl dávat pozor. Protože v téhle úrovni už můžou být diamanty. Měl jsem je nad hlavou. Co to znamená? To je jak skrytá hranka. Tamhle? Ne. Tamhle? Ne. Ne. Já jsou v nebi, znám Deodorant znám. Zvláštní otázka, ale těší mě, že se ptáš. Ne, netěší mě, je to opravdu divný. Jsi pěkný, zvrácený člověk. Nevidím je. Kašlu na vás, ahoj. Jo, my už jsme se bavili. Nad hlavou nic nevidím, tam už snad být ani nemůže. Já tam nejsou. Přesně, já budu věřit tomu člověku, co to řekl, už jdeme vážně pryč. Už mě tady to nebaví. Už jste mě zatrolili, je to špatný. Jste na mě zlý a ošklivý. Tak. Taky mě nemáte rádi. A je to venku. A půjdeme tam nahoru. Budeme skákat nahoru, dokud se nedostaneme třeba ven. Tak to je na prd. Proti vodě plavat nebudu. Jo, radši mě ubere. Tak, poklepem se nahoru, kolik máme. No, 33, to bude chvilička. To bude opravdu jen chvilička. Tak. A teď hurá nahoru. O bože, tohle bude vážně záživné. Tak, paráda. Úžasné, že? Nebojte se, tady láva nebude, co by tady dělala. A když tak mám rychlý reflexy. Ok, tohle je tvrdý blok. Oh, já jsem narazil na uhlí. Paráda. To jsem si přesně přál. Jsem se, že tady je bedrock. A pane bože, láva, topím se, ne. Vidíte, co by tady dělala láva. Hele, já jsme na povrchu. Trololol. Nejsem já profík. Tak a máte to. Kdyby na mě spadl gravel, proto mám připravenou lopatu. Abych to zlopatl. Hele, tady mám přímo dům. No tak já jsem genius. No jo, víte, tady nám to vyrostlo, ahoj. Tady byly někde pumpkiny, já si to pamatuju. Ne, tak ne. Ne, nevadí. Takže, co jsme dneska dokázali? Úplně nic. Haha, není to úžasné? Já si myslím, dáme si maso. Takže jsme nenašli vůbec nic. Dnešní minovací etída byla úplně zbytečná. Což mě trošku zklamalo. Ale co se dá dělat? Tak. Všechno tam poházíme. To je moje první zlato. Já jsem ještě nenašel ani zlato. Já jsem chudý chudák. Chudý rolník. Tak. Uděláme si další truhly. A dáme si ji takhle sem. Ale jo, proč si nemůžu udělat truhlu? Proč jsem tam nemohl položit truhlu? Jako truhla za truhlu nejde položit, nebo co to na mě zkoušíte? Tak, tohle asi by se vešlo do téhle truhly, myslím. Tak ne, tak mazej tam. Tak, a pro dnešní díl to bude nejspíš všechno, stejně to bylo určitě dlouhé, jako... No jo, už to bude chvilička. Škyt! Jde to na mě, já se musím napít. To bylo špatné, teď mě to bolí.
Ale končí jenom díl, to jsem vám chtěl říct. A stream ještě nekončí. Zkusíme ještě něco vyvést, něco si třeba zahrajeme. Ještě někdo napíše do chatu ne a asi mě klepne Pepka. Chudáčci to nepochopili. Záznam tohohle z toho streamu po této epizodě už nikde nenajdete. To se vám omlouvám, ale to je pouze jednorázovka pro ty, co přišli. Bonusík, mucík, kocourci. Takže já se s vámi pro dnešek líbám. Velice rád, ale ne. Až budete starší, až budete holky a budete kozy a pěkný oči a vlasy a kozy a kozy. Mám rád farmářský holky, přiznám se vám. Ach, já blbosti. Já se s vámi tedy pro dnešní díl loučím a uvidíme se příště. Mám říct adios, nebo já furt nejsem rozumný. Adios, nebo množte se a bavte se a množte se. Však vy víte, jak to chodí. Takže prostě adios, bavte se a množte se.